Zdař Bůh, lidé dobří. Já se právě nacházím u nás na RKL Slévárně v Dolním Benešově. Naložil jsem 6 ložných metrů. Pěkně na kladívkách máme 48 minut. Mám zakurtováno. Vše připraveno. Můžeme vyjet. Ještě tady dorovnáme auto do jízdní polohy. Tak. Je to fura do Německa a ještě u nás na firmě naložím jednu paletu dozadu, kterou budu vykládat jako první. Tohle je druhá vykládka. A v pondělí ještě na 11. hodinu mám být na nakládce v Třinci, kde nakládám dopředu na auto 6,2 ložných metrů, nějaký 6,2 metrů profily a vedle toho půjde 5 palet. A to je do Nizozemska až k moři někam za Amsterdam. Jinak jak vidíte, tak můžete slavit se mnou. Jedna z prvních jízd v České republice tady s novým Volvem. Už ho mám týden, dneska je pátek, takže už nějaké poznatky z toho mám. A není to vůbec marný. Tak pustíte mě prosím. Děkuji. Ženská se nedívá, ta už má v merku další soupravu za mnou. Jsem na ní koukal. Je to nějaká funglovka, tandem. Vypadá pěkně. Scania. No a my to máme nějakých asi 15 minut na plac. Díky. Je krásný vždycky vidět, když vám některý řidič takhle sám od sebe uhne, že přemýšlí a vidí, že návěs prostě je dlouhý a že to auto zákonitě v té zatáčce musí trošku vybočit do toho protisměru. Jako jo, abych klidně počkal, ale tak když jsem viděl, že mi jde na stranu, tak jsem už tam pěkně najížděl. Je to FH500 s kabinou Aero. Co ty panáčku, proč nejedeš? 40 nebo kolik? Na 30 to odbočuješ. Je to našpikované technologiemi. Má to už pilot assist tady v nabídce mezi tempomatama. Takže to nějaké udržování v pruzích už i Volvo tak nějak nabízí, protože jsem to zkoušel a ukážu vám to i. Pěkně si to drží lajnu v zatáčkách. Dále to má už další pokročilý tempomat, že už to také, jak u Mercedesu, dobržďuje automaticky před městem, vesnicí na 50, na různých omezeních, kde je třeba 60, 70, tak to také načte a dobrzdí na 70. Takže vy se pak už nemusíte moc starat o rychlostní značky, než to tak všeobecně vezmu. Je tady změna. Na hlavní displeji si už můžete volit svoje oblíbené widgety, aplikace. Je tady Android 12, místo, myslím, že u starých Volv tady s tím tabletem byla 10. Je tady i pár funkcí jakoby navíc. Jo. Je tady digitální rádio DAB. Výborné. Já to hodím tempomat. Tak. A už se mi to i zaplo, mám tady zvýrazněné lajny, takže když to víceméně takhle pustím, tak to
si pěkně bude korigovat svoji jízdu. Změnili tady mapové podklady, už tady není aplikace od TomTomu, ale je tady navigace Sijik. Vám ji ukážu. Je to trošku jinak barevně zpracovaný. I nabídky, všechno prostě je to jiné. No. Jsem si na to trošku musel zvykat, ale je to víceméně prostě naučený za chvilku. Jo. Vidíte sami, že krásně do zatáčky, no trošku tomu tady pomůžu. Samozřejmě volant by se měl držet furt, ale je to taková jako dobrá pomůcka. Tak. Já ho jenom pouštím demonstrativně, abyste viděli, že ten systém je docela schopný a funkční. A už tě bych se toho nebál. Na dálnici jak dělané. Můžete mít ruce v klíně. Je tady případkový posilovač řízení, Dynamic Sharing, nebo tak nějak se to jmenuje, mám pocit. A je to také parádička. To se úplně krásně s tím zatáčí. Úplně na pohodu. Jo, můžu to prostě držet dvěma prsty. Nemusíte vyvíjet žádnou sílu na korigování nějakých větru a podobně. Přes plnou, ale nic nejede. Teďka mi to tady ukazuje překážku, že tam byla. Takže to hlídá i celou délku návěsu a tahače, abyste mohli se pak bezpečně zařadit zpátky. Hodíme tempomat, tady máme nastavenou na tom 50, tak já to zrychlím. Kdybych tam měl nastavených 80, tak mi to teďka za vesnicí pěkně na 80 zrychlí. Nechám to takhle bejt před kravaře a uvidíte, že před kravařema vám to zase pěkně zpomalí na pajcku. A za co musím teda pochválit Volvo, tak Volvo precízně, ale precízně má fakt odlučněnou kabinu. To je opravdu jako komfort v tom autě, co se týče hluku. Od motoru není vůbec slyšet, venkovní zvuk taky ani moc ne. Jako já si myslím, zatím auta, co jsem vystřídal, tak to Volvo má nejlepší odlučnění. To prostě umí. A viděli jste? Nějaká kuna. Vlasička. Veverka, co já vím. Tak zase máme při pátku pěkný počasí. Tak aspoň budou pěkný záběry z kamery. A už dobrždujem. Dá se i nastavit vzdálenost, od kdy to má jakoby začít pracovat na tu rychlost. Teď to je na střední úrovni. No. Ale ten výhled, fakt ten je bezkonkurenční. Já, pokud bych se mohl vybrat, tak opravdu já už nechci auto s klasickými zrcátky. Já chci pouze kameru. Krásně to tady vidíte všechno, nikdo se vám neschová, máte i lepší výhled ven, takže i jakoby pro diváky u mě, v mém případě na YouTube, tak si myslím, že máte i lepší přehled o okolí, nejenom ze předu, ale i z boku, a vypadá to na tom videu mnohem líp. Tady nějak popelnice moc venku jsou, takže si myslím, doufám, že nechytneme nějaký popeláře. Tady máme čápy, jestli vidíte. Tady trošku vybočíme. O, tady máme cestu do Bolatic, do Lanexu.
To jste viděli video minulý týden. Ale teda nic moc. Čekal jsem od toho víc, jo. To video z posledních 10 videí, co jsem vydal, tak je zatím nejhorší. Nevím teda proč, no. Jako jak říkám, ten kanál umřel. Český se mi zdá, pomalu. A tak tam jsem dlouho nic nevydával, takže jak začnu teďka pravidelně zase vydávat na UN Tracker, tak to zase bude nabízet více lidem. Tak tady máte ještě takhle čáry, kde vám to ukazuje klasicky konec návěsu a pak 25 a myslím, že 50 metrů od auta. Vzdálenost. Dá se to i vypnout, jo, úplně, že to nevidíte, a nebo se dá ještě i prodloužit úplně do protějšího pruhu. Taky se i úhel naklání, když zatáčíte tak, abyste vždycky viděli konec návěsu. Co je dobré na těch zrcátkách, tak už jenom ten důvod, že při couvání vidíte konec návěsu u spolujezdce. Protože když máte klasický zrcadlo, tak tam horko těžko něco vidíte a couvat přes ruku to na rampu nikde mezi auta jako moc nechcete. Není to úplně to, co byste vyhledávali. Tady se to zase pěkně naklání. Tady se to znovu bude vyklánět, jo. Vždycky vidíte, tady máte symbol, že ta kamera je mimo. No, tak to jsem zrovna potkal popeláře. Tak. To nebylo moc vyřešený dobře asi. Ale protáhli jsme se. V tom nejhorším místě na trase potkáte popeláře. To je provoz dneska, při pátku. Tady řeka Opava, trošku je tady zakalená, protože před dvěma dny tady byl nějaký cyklon nad Opavskem a Opavě opadalo strašně mnoho stromů. Hasiči měli celou noc výjezdy. A je to vidět i dodnes, že se tam odklízejí ty popadané stromy. No, tady trošku vyjedu. Jinak je to úplně stejné teďka. Na kanále Silesian Tracker uvidíte cestu od firmy na nakládku, kde bude i záběr přímo z nakládky, z návěsu. A tady budete mít čistě jenom jízdu k nám na firmu.
Jo, takže mu to nabízí do zatáčky 36 km za hodinu, tady do téhle. Taky zkusíme projet tady tou rychlostí, co mi nabídne. Taky se dá i nastavit intenzita rychlosti průjezdu v těch zatáčkách a v kruháčích. Tady je taky nastavená na střední hodnotu. Takže když se cítíte, tak se tak klidně můžete nastavit tu nejvyšší. Záleží podle toho, jaký máte koule. Tady je teďka 41 do zatáčky. Zkusíme projet štítinu na tempomat. A koníčci, ahoj. Akorát ti nás tady zdrží asi, no. Tady nepojedem podle rychlosti auta, ale podle rychlosti auta před náma. Škoda, že to neukazuje i rychlost toho auta. No, já si dám trošku vzdálenost, tady to nějak, sice mám nastavenou tu maximální, co jde, ale tady u té nízké rychlosti se to nějak moc přilepilo na to auto. Vzhledem k tomu, že tam máme pěkné, krásné, živé zvíře, tak si dáme trošku vzdálenost, ať ho zbytečně nestresujeme. Ale tady nějaký cyklovýlet. No, stejně nám pojede vlak. Ten vlak měl, i když jsem jel do Dolního Benešova. Zkontrolujte pneu, vysoký tlak. Když se pojďme na hodnoty. Sledování stavu pneumatik. To mi tady ukáže i jaký je tlak, jaký kolej té konkrétní pneumatice. To mi ukáže, že na předku máme 9,6. Je to moc nafoukaný, no. Jakmile se ty pneumatiky zahřejou, tak se zvýší i ten tlak a když je hodně velké teplé počasí, jako je dneska, 27 stupňů, měl jsem tam i už 32 cestou, tak všechny hodnoty těch pneumatik byly zvýšeny. Měl tam tlak kolem 10 a 10,2. Takže mi to pak neustále ukazuje hlášku. A to najedu teďka dálniční rychlost, jo, 60, aby ty pneumatiky se nějak moc zahřívaly. No, teďka jsem vlastně tady ještě zmáčkl brzdu, tady u toho už se nemusí. Tady vám permanentně po zapnutí klíčku motoru svítí automatická brzda. To znamená, že jakmile zastavíte někde v koloně, tak tady se vám na displeji ukáže symbol zabrzdění s nápisem hold a víte, že máte auto zabrzděné, aniž byste museli jakkoliv to brzdit manuálně. A pak automaticky, když se šlápnete brzdový pedál, tak se vám auto rozjede. Je to taková další tak fíučura na komfort jízdy. O další jeden manévr míň. On tady ukážu na semaforu. A ten tempomat, ten posilovač, ten bych opravdu chtěl v každém tahači, který bych řídil. To je tak nepopsatelný komfort, když nemusíte vůbec ten volant držet silou křečovitě. Nejhorší je, když vám to auto zanáší. Že nedrží rovný směr, jo, ale neustále vám to někde jako tahá do strany, tak to musíte neustále celou dobu 8 hodin furt ručně vyvažovat a po 8 hodinách vás opravdu potom jako bolí ruka, jo. Tady se ukázalo hold, já
teď pouštím nohu z brzdového pedálu a krásně stojíme a pak se jen rozjedu a jede to. Takže ten posilovač řízení má něco do sebe. I při couvání tak se ten násobek ještě umocní a couvete úplně krásně. Já zase potom sednu po týdnu zpátky ke svému starému Volvu a to je zase jak kdybych sedl někde za V3S-ku. Takovej tam je rozdíl. Opravdu. Ono navíc i tady ten posilovač řízení. Jo? A jedeme. Právě je tam pomocné elektro nějaké, elektromotor na tom serveru a to vám koriguje samo ty poryvy větru. Plus ještě drží rovný směr neustále. Takže když jsou nějaké vyjeté koleje něco, tak to auto vám neplave po cestě v těch vyjetých kolejích. To neustále bude držet ten svůj rovný kurz. To se úplně jinak jezdí. Fakt jako s tím posilovačem, to je jízda komfortní jak. To je balzama duší. To je, kdybyste jeli s nějakou hračkou. A můžete mít naloženo 24 tun a pořád to budete mít krásně lehce v ruce. Jinak jsem ten týden docela jako tomu dával. Jsem jel docela rychle a spotřeba byla ta týdenní 25,3, ale to jsem měl naloženo 19 tun do Německa a 23,5 tuny z Německa. A to jsem tomu fakt šlapal na krk. Žádná ekonomika jízdy, nic. To jsem musel hnát, abych stihl včerejší vykládku. A to ještě kvůli té vykládce jsem v úterý přetáhnul 10-hodinovou jízdu, jinak bych byl v háji a nestíhal, takže jsem odjel 10.25. Měl jsem vykládku ve Saarbrückenu, to máte u francouzských hranic. No a pak nakládka byla v Heidelbergu. A to jsem vyjížděl v úterý. Takže já jsem vyjel v úterý k Saarbrückenu, a ve čtvrtek ve 3 hodiny už jsem byl zpátky na place. To byla jízda přímo letecká. Co to tady máme za omladinu? Tak, mi tady ještě kolega přiveze jednu paletu, kterou naložím na prdel. Já doufám, že už tady bude. On ji vezl od někud od Olomouce. Ty, co ty tady nasvičuješ? Jdeš rád do koupele, jo? Máme náš krásný vozový park. Samé nové krásné Volvo. Všechno z Matrix světlama. No a já si jdu zjistit, jestli tady na mě ta paletka už čeká, anebo jestli já na ní budu čekat. Tak. Je to bez práce úplně, já jsem si tam nechal místo na prdeli, takže stačí jenom napíchnout a položit. Tak jo, děkuju za strávený čas se mnou. A popřeju vám krásný víkend. Mějte se krásně, ahoj.